už naposled mluví lehce flirtovně SMS, když jim takové té náladě, aniž by si vysloveně uvědomovala, že dělá něco špatného, něco, co by dělat neměla. A tak je čas na jednu SMSku ve 4 ráno. Ahoj všichni, mé jméno je Adam Main a já vás vítám zpátky u série The Sims 4 Hurá na vysokou. I hned poté, co jsem hru načetl, tak si všimám, že Jason tady má flirtovně se představit Simíkovi Martin. A mají spolu hned dvě srdíčka a další. On je člen uměleckého spolku, takže počítám, že z největší pravděpodobností to bude asi nějaký spolužák. Můžeme tedy požádat na to, abychom se mohli přidat do uměleckého spolku. Kdo ví, zkusíme. Je to takové divné. Mu zabrnil telefon, já jsem se podíval na svůj telefon, který tady mám vedle. Co to máš tady? Rozloučit se profesor? Vypadá to jako profesor, netuším. Myslím, že jsem teď současným uměleckého spolku, no vítanou dostal oficiální tričko a plakát. Tady můžeme u sebe dát a má tady dokonce jiskření. OK. kdo ví, co se to děje, ale dívejte se na to, když se vrací zpátky. Když se vrací zpátky, tak na kampusu potkává Camerona, který se baví s Pavlem Kuželkou. Není Pavel Kuželka ten, co nám minule tak nějakým způsobem vyhrožoval a byl výhradně proti tomu, aby Jason si něco měl? A vypadá, že ta konverzace nebyla nějak dobrá, protože vidíte na to, on odchází naštvaný. A Jason ho samozřejmě vidí a jako spotkává, přivolává ho a říká: hej, Camerone, to jsi ty? Co se děje? A jde za ním, když mi to obráceně, Cameron jde za Jasonem. Vůbec co se děje, abych řekl pravdu. Tak zkusíme. Počkej, myslí na raky? Nevím, proč myslí na raky. A zkusíme, no. Co se bude dít? Zdraví se, ale po dlouhé době, kdyby se strašně dlouho neviděli, něco se strašně dlouho neviděli. A dívejte se na to, Cameron vychrstává do obličeje Jasonovi pití, až ducha ho. Jason se jenom jako ptá, co sakra s tebou je, co se s tebou stalo, co jsem ti udělal. A Cameron jenom říká, prostě nemyslel jsem si, že jsi takový, mohl jsem to tak maximálně tušit. A to je všechno, co říká, a tímto se loučí, odchází, je to stejně urážlivý rozhovor. Teďkom je navíc Jason velmi naštvaný. I don't know what's going on, nevím, co se děje. Mně má tady úplně jiné teďkom přání a věci. Ty bys si měl asi jít do školy. I sportovní setkání, no tak vidíš to. Ty bys si naopak, měl bych opravdu jít. Dobře. Pošli je Duan, to netuším. Tak, Carter na e-sportovním setkání. Kde jsi ty? Ty jsi veš. Ty jsi v práci? V práci, OK. Jsme zpátky tady a jdem se trochu zase vrátit do reality, protože samozřejmě, jak si můžete všimnout, tak aktuálně jsme v posledním semestru a měli bychom začít dělat věci znovu do školy. Co to máme? Fotografování, ruda, to znamená veřejné umění a soukromý život. Zároveň bychom taky měli možná někde vyvěsit ten jeho plakát, to je myslím ten jeho, to je jeho pokoj, jeho to, takže tady mám tu svoji malbu. To můžeme, oh shit, to je jeho fotka, to je, můžeme taky asi dát, když mi se to nevystavitelné, ale hlavně ten plakát tady dáme. Nehodí se to vůbec barevně, nevadí. A necháme ho teda, brum, v baru je medvědí večer. Na medvědí večer zrovna nejdu, ale Liv by určitě mohla přijít tady. Samozřejmě. Podívejte se na to. Nyní má s Cameronem tolik
ten bar tak vysoko jako s nějakým Martinem, kterého potkal dneska. A vyslovně si řekli čau. Weird. Tak Lily, volali jsme ji nebo ne? Jo, už vám míří, okej, okay, volali jsme ji. Tak už je tady. Tak jsme to mohli takhle jsme to udělat. A on si tak jako říká, jo, proč jsem vůbec jako to tak řešil, tady mám jako skvělou holku a nechápu prostě proč. Proč vůbec jsem za ním šel, jako víš co. No, on přestal se mnou komunikovat a tak. To si říkám. Vem si ten úkol k ní, nevím proč můžu to dělat společně. Obecně bych chtěl nějakým způsobem udělat studijní skupinu na ten poslední semestr. Vím, že to nějakým způsobem jde, ale nějak jsme to neřešili. Ona má choker? A nevím, že něco takové v The Sims je, aby řekl pravdu. Aha, okej. Okay. Tihle ti dva se vrátili domů a vypadá to, že oba dva děsně smrdí. Tak by se si mohli dát a hnusnou pusu. A kde to máme? A víte co, nebo jste se mohli společně jít osprchovat. Lepší nápad, že? Tak to uděláme takhle. Tady mám na sobě fakt špatné oblečení, špatné downloady. Dostal jsi nějakou hravou SMSku? Asi jo, nějaká kařadlaská SMSka. Fajn, já vlastně nevím, jestli se pořádně osprchuju. Osprchuju se? Jako měli by reálně. I když... prvý. Jak se to vezme, že? Pak si projdeš tu ještě oba dva, skočíte sem hlubovou sprchu a ty si dáš plnou páry. Tak bys si mohla vyladit a uspořádat tady tohleto. A ty naopak si taky vrátíš. Máš taky prezentaci semestrální, cool. I dialed a random number and you answered, that means we should get to know each other. Do you want to be here? Říkala, že vytočila náhodné číslo a on byl na druhé straně. To znamená, že bych se měli potkat, chce se setkat na tom místě. Jo, tak tohle zní sakra děsivě. Ne, děkuju. To nehrozí, no hygienu nemají na maximum. Takže ještě oba dva rozprchy, mazejte. Okay. Tak, skočte si pro nějaké zbytky z lednice. Humor Thermidor tam je, nebo Thermidor, nebo jak... Já jsem nic neměl říct. Protože jsem z dvojky, to stále neumím říct. možná, že byste tam mohl přestat kecat a dát si třeba čišu. Pozvat k uvolnění s Lilith. Tak. Nevím, jestli to můžeš dělat, když děláš domácí úkol, asi ne, že? Tak až na domácí úkol a běžte se posadit. A dát si trochu vodní dýmky. Tak, probírat zájmy. Celé nedávno jsem řešil, že ho spalí. Tom nedávno jsem řešil, že bych zašel do čajovny a pak jsem si říkal, já to úplně nesnáším, protože bych to dělal, já bych tam v tom byli čaje, ale byli čaje nechodili do čajovny, víte co. Takže z toho sešlo. Tady si důležitý rozhovor. Skvěle si rozumí, já myslím takhle. Skvěle si pokecají a to je taky fajn, no, to ve vztahu je taky dost důležité. Máme noc, Carter už spí. Lilips říkal, že jde domů, až to pořád tady je. Nevím, co tady je. Ty si dáváš ještě jídlo. A... Jeanette, jako taky tak sama, říká si, že má vlastně úžasného přítele, tak nemá tady žádnou špatnou nádobku. Má tady, že to bylo skvěle hůhu a že je flirtovní a... Že je čistá a spokojená. A jsem na něj vešel, vím to, společně sprchy, a jakože používala společnou sprchu. A tak jak je ten, tady si prostě říká, že relativně nic nechybí, tak si stejně neumí tak nějakým způsobem zvyknout na to, že už není s Elijahou. Přece jenom s ním byla několik let, byl to vlastně její první a zůstala s ním tak dlouho, až se to teďkom nezměnilo všechno. A tak začíná mít takovou tendenci a aspoň si mu poslal SMSku. A zeptat se, jak se má a třeba možná poslat mu i lehce flirtovní SMS, když je v takové té náladě. Aniž by si vysloveně uvědomovala, že dělá něco špatného, něco, co by dělat neměla. Nebo že to je něco třeba, co nepotřebuje, protože tady má z větší pravděpodobností mluvícího přítele. Jenomže, aby řekla taky pravdu, tak si tím tak není zase úplně 100% jistá.
A taky čas na jednu SMSku ve 4 ráno. No, dobře. To by bylo. A mohla bys jít spát a myslím, že i ty bys měl jít okamžitě spát, protože máme 4 ráno a zítra je škola. Máme 8 ráno. Ráno, ano, máme 8 ráno. Ráno a někdo nám už vyráží na hodinu a to si ty jdeš. Už si nemáš domácí úkol ani hotový, tak budu se dělat potom. To by někdo volá. Martin Plešák. Ahoj, tady Jason, co takhle vyrazí na rand? A jsme tady. Zítra máme Velikonoce, což je sice pěkné, ale náš tady teda pozval ven Martin. Můžeme se zeptat na jeho personalitu, to znamená. Na jeho osobnost, to jsem chtěl říci. Budeme to držet asi ve velice přátelské rovině. Můžeme, protože vlastně zeptat se, jestli Martin chce děti. Jo, no, určitě. Chlubíte známkami. Oni se zdraví takhle, protože jsou teď v Windenburgu a ve Windenburgu se takhle zdraví. Co vtipné. Jsem zapomněl, že vlastně tohoto si mi celé dělají. Kde je tohle? Proč je tak děsně smutný? Halo, pane. Fanoušku Patriku Šimizu. A nebojte se mnej. Fajn. Já je tady nechám spravdu povídat. Ale stejně to dlouho nevydržíme, protože v 9.30 už má být další dávno na přednášce. Nemá hotový úkol. Oh shit. Začíná. Tak na nic no. Tak si chvilku popovídáte. A se začalo pršet, tak jsem vymluvil, že prší. A že musíš okamžitě odejít. Protože prší. To je vymluva, víte. Ach jo. Mázej na tu zkoušku, prosím tě. Dá přednášku, kecám už. No. Tak. Jsme tady. Cameron píše Carterovi. Jenom tě čekuju. Snad máš dobrý den. Cože? Proč? Lidi se skoro neznáte. A tak jo, znáte se trošku. Se divím, kamarád. Oni jsou kamarádi. I didn't know that. To jsem vůbec nevěděl. To je pro mě novinka. Ale to jsem určitě nechtěl říct. Musíme začít dělat věci do školy. Takže ty máš určitě nějaké úkoly tady. Takže všechno hezky. Co je tohle? Semestrální práce výborná. Přednes závěrečnou prezentaci. Tu už máš hotovou? Myslím, že to musí dělat. Tak jo. I don't know what's going on. Tak, ty to tady hezky pěkně dopiš. Určitě. A budeme se podívat tady tohleto. No, ještě to není hotové, takže vládí dá uspořádat. A něco se pokazilo. No to si ale opravíš, Dalibore. My tady nejsme u toho, abychom něco opravovali. Hehe. A co se to po... Se něco kazí. Slyším špatnou hudbu jenom. Tak, Jason se vrací a vrací se domů, určitě. A pak začne opět zase dělat domácí úkoly. No, jako tenhle semestr bude docela záhul, protože jsem všem dal hodně předmětu. A ty ho zjistíš na hodinu, že? Mhm. Takže já si to nechej. Nicméně, kdy tohoto dokončíš. Vajta chabáno. A snad už velice brzy. Doufám velice brzy. A u Jasonovy postele je zase nějaký lístek, tak si ho jdem přečíst. No co bude dneska? Víte co mám úplně nejradši, když stánu, vyjdu z pokoje a šlápnu dolů, že Bůh ví čeho, kterou tam udělal Bůh ví kdo a už Bůh ví jak dlouho tam jen tak je. To je fakticky něco, co naprosto zbožňuju. Oh, to byl asi ten Silvestr, že? To byl asi ten Silvestr. Mu se udělalo špatně, já nevím, jestli on zvracel nebo něco a asi se by zvracel před její pokoj. A pak to jednou neuklidil? Já nevím. Silvestr byl docela divoký, to musíte uznat. A neviděli jsme úplně všechno, všechny v každý čas, po celou dobu. Takže to ví, co se stalo. Oh my gosh, ok. nechám vám vás o samotě. Vlastně tady zatím s Jasonem do pokoje a budeme si dělat domácí úkoly. Volána máma, Jasonovi teda volá máma, tak bychom to určitě měli zvednout. Ty si spát, ne, jít na hodinu. Tak co děláš doma, když máš jít na hodinu? Lidi. Ne, ty máš jít na hodinu. Když tady nic není, 20, tak to je kravina. Na jednu hodinu jít nemáš, když za chvilku do práce, 20 minut. A ty jdeš na e-sportovní schůzku.
Tak to by si taky mohl za 32 minut. Siminka Sofia rozšířila pořádně šemnatý drubý osmkový Orange. Co zase Orange udělal? Co se zase tam děje v té druhé rodině? To je tak šílená rodina, pokud jste nesledovali sérii The Sims 4 Cesta ke slávě, tak byste podle mě měli. Protože tak šílenou, drbací, problémovou rodinu a sérii jsme tady ještě neměli a vlastně Jason je jeden z nich potomků. Ten cirkus byl docela dobrý, taková variace na to minulé vystoupení, něco sice bylo nové, ale spousta věcí mi přišla stejná a byl tam se Sophie, na ní to ještě myslí, a byl tam s mámou se podívat, tak je fajn, že spolu taky tráví nějaký ten čas. A zároveň to také znamená, že nám ještě, proč mám 50% a nemůžu tam stovka, stovka, to by 50, dobře, ok, v klidu, nic jsem neřekl. Ty se opravdu, šilné, že to, nic jsem nečekal, že ty bys byl nejvíc dopředu ze všech. A na semestrální práci, že mě tu veřejné umění, ano, to jsme chtěli. A vy dva budete snad brzo doma, abychom mohli si s vámi pokračovat. Janet píše domácí úkoly, začíná být trochu nesvá. Říká si, že by strašně ráda po celém dne něco nevěděla a Carter s ním strávila nějaký čas. Ale jde o to, že Carter je taky samozřejmě plně zaneprázdněný. A má toho hodně, píše domácí úkoly také. A tak si říká, že aspoň na telefonu by mohl být Elijah. A tak jako včera večer, tak i dneska večer mu opět posílá SMSku, dostává odpověď a zase mu píše SMSku a zase mu odpovídá a tak nějak si spolu začínají více a více a více a více dopisovat. Máme tady Velikonoce, nakraslice, květinový králíček a pečení. Mě zajímalo, kdo má pečení na nejvyšší úrovni. Mám pocit, že vůbec nikdo. A já vzpomněl, že vlastně stejně na kampusu ani reálně nemůžeme péct, že? Protože není drouba. Ach jo. Tak, nevadí, nevadí. Co bys mohla, jestli můžeš jít předvést závěrečnou, nemůžeš až od 8, takže za půl hodiny budeš moci jít předvést závěrečnou práci, to je fajn. Ty děláš co? Ty už jsi taky vzhůru, všichni jsou už vlastně v podstatě vzhůru. Všetě chybí jen domácí úkol, ty máš všechny domácí úkoly hotové. Ty prostě někde umístit do světa tu svou tabuli, mě zajímá, že, počkej, už tady vlastně místo. Takže už budeš moci umístit hezky tady a můžeš začít, začít pracovat na těch věcech. Kalamainu nám píše, že by ráda projela a prsty skrze Jasonovy vlasy. Nevím, proč to tak dlouho trvalo, než jsem to dočetl, ale má tady, že dostal dostat děsivou SMSku, že se teďkom necítí bezpečně. Jo, Kalamainy bych se bál, tak, bych se bál taky, nebudu hlát. Tak, předvést po závěrečnou práci a ty domácí úkoly, tady, no jsou tady Velikonoce, ale reálně si nemám moc představit, jak by, možná mít ničeho sochu. Reálně si nemám moc představit, jak by to tady tihleti tři nějakým způsobem oslavili. Možná, že budou moc jít hledat velikonoční kraslice, já nevím. On je smutný z toho, tak to mě mrzí. Možná, že ty by si mohl, ty svátek, ty zase nepracuješ, dát si něco možná na Instagram. Aktualizovat profil, přidat příspěvek na Instagram a oznámit, že jsi v Drake Hall, odpovědět na e-mail. Tak, uděláme něco do práce a pak by si měl vyrazit na hodinu, tak to udělám všechno takhle za sebou. 9.30, to už by tam hlavně být, to je pěkné. Ty jsi taky splnil svůj dovednostní milník, protože to bylo tvoje, to, co jsi chtěl v podstatě. 4000 fanoušků, perfektní, tohle je všechno hotové, to znamená, tobě už chybí jenom napsat semestrální práci. Tu máme tady vysokoškolské studium, aha, ty nepíšeš, znamená to, že máš hotové, závěrečná zkouška, ne semestrální práce. To je divné, tak teď si nejsem úplně jistý, co mám dělat, univerzita, jedině, že už neodevzdal, 0 z 1, podvádět, učit se. Divné. Ultra divné. Tady někdo dělá remix houslí s rádiem. To jsme přesně potřebovali. to je strašné. To je otřesné. Tak ty máš odprezentováno. Jo, to není tvoje.
Nicméně, Carter je tady, tak pojďme za Carterem, pojďme se fulku pobavit s Carterem. Možná romanticky pohladit tvář, něco takového pěkného. Na druhou stranu. Ale Carter, řekněme, že zrovna není v nějak takové náladě, a naopak veselé, bude si dělat legraci z noobů, bude někoho imitovat, jo. A řekne nechutný vtip. Jo. Ať mají spolu plus, tak říká si prostě jakože, to je prostě Carter, až se baví. Přece jenom jí to tak nějak nenaplňuje, když je s ním. Řekněme to takhle. No, tohle je prostě něco jiného. A říkám, uvažuji nad tím, jestli třeba náhodou nechybí trošku to, co měla předtím ze vztah, anebo naopak i ráda, jestli z něho pryč. Jo, kdo ví. A to už nám přece jenom, ukáže asi čas, bych řekl. Rozloučit se? Hele, Martin tady byl. Už to je, bylo, to je on? Ne, to je Lukáš Granát, důchodce. Asi profesor. To je on? To je on, Martin Plešák. Ano. Nemůžeme rozloučit se. Asi jde na nějakou přednášku. Dobře, zajímavé. Mě to šlo. Anyway. Going back, teďkom vlastně nevím, co tak moc děje a co bychom, co se děje? jde o to, že máte teďkom všechno hotové a já si myslím, že byste si měli užít den někde venku, když jsou teda aspoň ty Velikonoce. Co myslíte? Co vaši škátre? Já myslím, že Carter souhlasí. Velikonočnímu Daničkovi se absolutně nelíbí vodnice. Nicméně to už my nezměníme. A to, co bude dál, se určitě dozvíme v další epizodě. Pomalu, ale jistě, už se nám to blíží k tomu zdárnému konci, doufejme. Pokud se vám epizoda líbila, prosím, hoďte jí do like, napište komentář, nebo se přihlaste k odběru, za to budu úplně nejvíc rád. Já se na vás těším u nějaké další epizody, dalšího videa, kde se pěkně přijímám nádherný zbytek dne a sur.